Dobrý večer, já vás tady dneska vítám. Sešli jsme se k tématu celostátního hlasování a doufám, že jste tady v hojném počtu, že hlavně jsou tady všichni soutěžící, kteří soutěží v celostátním hlasování. A proč jsme vlastně tento seminář uspořádali? Rádi bychom vám doporučili nějaké tipy, triky, jak vlastně zvýšit možnost úspěchu vašeho projektu. A samozřejmě bychom i rádi zmínili některé věci, které nedoporučujeme dělat, protože na základě zkušeností z minulých ročníků i takové případy byly, nebylo jich moc, ale byly. A samozřejmě je možnost i, abyste se nás v průběhu celého webináře ptali na otázky týkající se celostátního hlasování. A samozřejmě ale můžete pokládat otázky týkající se rozjezdu jako takových. Jsem tady já a úspěchu vašeho projektu. Jsem tady já a Filip Dřímalka, kterému teď předávám slovo, který začne právě s doporučeními a tipy. Tak, díky moc, Petře, za slovo. Slyšeli jsme menší echo, tak doufám, že u mě ho neslyšíte. Stane se, každému se to stane, není to problém, ale ne, nyní už vážně. To vlastně, proč jsme dneska svolali ten webinář, je hlavně, aby jsme se pobavili o tom, jak vlastně využít ty vaše současné marketingové kanály, ty vaše současné aktivity k tomu, abyste dostali co nejvíce hlasů a zvýšili tak maximálně svoji šanci na úspěch. Já úplně na začátku bych chtěl mluvit o tom, vlastně, co byste měli dělat. To znamená, že jaké kanály použít tomu, abyste podpořili ten váš projekt. Primárně samozřejmě využijte veškeré propagační materiály, které máte. Nejdříve elektronické, takže webové stránky. Já se ještě zeptám Petry, jestli vlastně výherci mohou využívat nějaké banery, které vlastně třeba byly v loňských letech, nebo nějakou grafiku oficiální. Oficiální grafiku pro hlasování jsme vlastně neměli ani loni, nemáme připravené i teďkon, ale určitě pokud bude poptávka, něco připravit můžeme, určitě máme nějaké grafické podklady, takže není problém, určitě se můžou soutěžíci ozývat a podklady jim dáme a něco připravíme. To jako není. Jo, díky moc. Jde totiž o to, abyste jako nějak moc jako divoce nezaskládali ty vaše weby. Chce to udělat atraktivně, to znamená, že nebojte se využívat nějaké třeba reklamní prostory, které máte, na nějaké banery, nějaké obrázky. Samozřejmě určitě to dejte do novinek, to znamená, pokud máte blog, pokud máte aktuality, tak tam dejte vlastně výzvu těm vašim příznivcům, vašim zákazníkům, aby pro vás hlasovali. Stejně tak můžete využít váš e-mail, to znamená, že pokud máte, ať už od zákazníků nebo od nějakých příjemců vašeho blogu nebo newsletteru, e-mailové adresy, určitě doporučuji poslat nějaký e-mailing čistě s tímto tématem. To znamená e-mailing, ve kterém vyzvete ty vaše zákazníky nebo ty vaše příznivce k tomu, aby pro vás hlasovali. Určitě nezapomeňte všude vlastně přidat odkaz přímo na rozjezdy, přímo na to hlasování. Je to vlastně v marketingu to platí víceméně všude, to znamená stejně tak, jak potřebujete mít takzvaný call to action, výzvu k nějaké akci, když něco prodáváte, tak vlastně tento případ je úplně stejný. To znamená, vždycky vlastně nezapomeňte uvést konkrétní odkaz, konkrétní výzvu, to znamená hlasujte pro mě zde, hlasujte na těchto stránkách a přímo odkaz na web rozjezdu, na tu stránku, kde se hlasuje. Další věc, kde vlastně můžete pracovat s těmi hlasy, jsou samozřejmě sociální sítě. Někteří z vás mají ty sociální sítě poměrně silné, někteří méně, a ono na tom celkem nezávisí. Prostě všichni byste se měli snažit využít na 100%. Takže pravidelně postujte informace o tom, že jste se umístili, pravidelně tam dávejte odkazy na to hlasování a pravidelně vyzývejte ty vaše fanoušky, ať už je to na Facebooku, nebo na LinkedInu, nebo na Twitteru, nebo na jakékoliv sociální síti, ať pro vás zkrátka hlasují. Zase nezapomeňte uvést konkrétní odkazy, konkrétní výzvy. U těch sociálních sítí je to samozřejmě, to může být častější, to znamená, že třeba pokud posíláte e-mailing,
Myslím si, že není problém, pokud ho třeba pošlete teď, pokud ho pošlete i třeba týden před ukončením toho hlasování. U těch sociálních sítí je to samozřejmě o tom, že to můžete posílat, že to můžete postovat více, můžete opravdu dvakrát týdně. Já pak budu mluvit ještě o tom, vlastně, jakou formou byste ty věci měli komunikovat. To znamená, opravdu pracujete se sociálními sítěmi. S tím souvisí i další věc, a ta zase lze ji použít, ať už na webu, tak už v mailingu, nebo na sociálních sítích, a to je vlastně výzva ke sdílení. To znamená, že vlastně můžete vyzvat i ty vaše fanoušky, aby nejenom hlasovali, ale aby sdíleli vlastně tu informaci dál. Není problém vůbec, pokud někdo bude mít zájem, nebude si vědět rady, klidně můžete napsat, ať už Petře, nebo třeba mě, nebo komukoli, můžeme vám třeba pomoct udělat nějaká sdílecí tlačítka, to znamená tlačítka, kde bude Twitter nebo Facebook a odkaz vlastně na tu vaši stránku nebo na to hlasování. Zkrátka, aby se ty informace šířily nejlépe přes ty vaše příznivce, fanoušky dále. Dalším takovým bodem, respektive pokud máte tu moji prezentaci z rozjezdu, a já jsem se chtěl zeptat, pokud si ji pamatujete, doufám, že ano, přece jenom není to tak dlouhá doba. Já jsem tam měl vlastně fotku mapy kontaktních míst. Zkuste se na ty kontaktní místa podívat. Je to vlastně taková mapa, takový kruh, kde jsou různé věci, jako je právě Facebook, Twitter, Google+, blogy, web a tak dále. A zkuste vlastně se zamyslet, jestli náhodou ta kontaktní místa se právě nedají využívat pro to hlasování. Takže třeba, pokud máte nějakou prodejnu, provozovnu, určitě pověste si tam letáky, stačí vytisknout nějakou A4, A3, vůbec bude vás to stát pár korun, bavte se o tom s lidmi. Stejná věc může být ve vašem e-mailu, to znamená, určitě doporučuji všem, vytvořte si e-mailový podpis, kde bude vlastně informace o tom, že jste vyhráli v rozjezdech a že pro vás vaši zákazníci nebo partneři nebo dodavatelé mohou hlasovat. Zkrátka, snažte se využít co nejvíc těch kontaktních míst k tomu, abyste ty hlasy získali, a vy určitě přijdete na další a další, nebojte se samozřejmě i osobně. Ono často stačí se lidí zeptat k tomu, aby něco udělali. To nejhorší je, když vlastně se zeptat bojíme, nebo je nám to nějaké blbé, nebo prostě zkrátka si myslíme, že když dáme na web informaci o tom, že ať lidi hlasují, že budou hlasovat. Někdy opravdu potřeba je trošku popostrčit, takže pokud vám opravdu jde o to vítězství, já myslím si, že je to taková celkem pěkná soutěž. Zkusme si vzpomenout, když jsme naposled nějak soutěžili, takže zkusme si fakt zasoutěžit tak, aby to bylo zajímavé, aby se ty informace i o rozjezdech šířily. Nezapomeňte, že ono to má pak i vlastně takový důsledek, že pokud budou se ty informace o rozjezdech čím dál víc šířit, ta soutěž bude čím dál známější, tak vlastně i to vaše umístění bude mít daleko větší hodnotu. Takže vlastně vy tím nejenom říkáte lidem, že vlastně chcete ty hlasy, ale hlavně jim říkáte, že máte kvalitní projekt, takže je to taková i forma vlastně, jak se nenápadně, samozřejmě v dobrém, pochlubit a vlastně ukázat, že máte nějaké úspěchy. Takže využívejte všechny kanály, co nejdříve si to dejte do e-mailového podpisu, na web, pošlete e-mailing zákazníkům, třeba tento týden nebo příští, a pak ještě před ukončením hlasování, pracujte se sociálními sítěmi. Určitě se nebojte, i vlastně pokud opravdu budete chtít, tak i třeba podpořit to finančně. To znamená, pokud budete mít na sociálních sítích nějaký příspěvek, tak vlastně můžete se pobavit s nějakým specialistou na sociální sítě, jestli třeba do toho nedát pár set korun, aby ten příspěvek nevidělo daleko víc lidí. Já tady udělám takovou menší reklamu, doufám, že mi to Petra odpustí. Zatím je to tajná taková akce, ale příští týden my budeme mít na EasyTasku akci, a to, že vlastně kdo si koupí balíček služeb, tak dostane 200 korun kredit. A budeme tam mít právě i nějaké balíčky do 200 korun, které budou zdarma. Bude tam právě i propagace na Facebooku. Takže pokud máte zájem, tak můžete mít celkem zajímavou službu zadarmo. Takže doufám, že to není problém. Je to opravdu k tomu, aby vám to pomohlo. Takže doufám, že ani vy to neberete špatně. A teď vlastně od těch kanálů se dostanu k tomu způsobu. Nezapomeňte, že vlastně každé to sdělení, každá věc, kterou vy komunikujete ve firmě, se skládá ze dvou věcí.
První je vlastně samotné to sdělení, to znamená ten text, ten obsah toho. Druhé je vlastně grafika. Pokud vy byste třeba na sociální sítě dávali jenom třeba textové odkazy nebo odkazy na ten web, tak samozřejmě ty příznivce by to tak neoslovilo. Pracujte s tím, že jsou na webu rozjezdu vaše fotky. Jsou tam vaše fotky s oceněním, jsou tam vaše fotky i s týmem rozjezdu, jsou tam fotky ze seminářů, z workshopů. Ty fotky jsou moc pěkný, dělá je profesionální fotograf. Takže vůbec se nebojte s nimi pracovat. Můžete je dát i do mailingu, můžete tam vlastně si nechat dát nějakou grafiku založenou na těch fotkách. Nezapomeňte, že jsou to právě ty emoce, co prodává. Takže ta fotka, kde vy jste s tím diplomem, může zapůsobit 10x víc, než jenom když někde napíšete, že jste se umístili v rozjezdech. Takže opravdu nezapomínejte na to, pracujte s fotografiemi, pracujte i třeba s tou grafikou rozjezdu nebo s tím třeba, co vám Petra poskytne. A samozřejmě nezapomeňte na ten copywriting, na ty texty. Ono všechno, veškerá komunikace, je vlastně lze jí provést několika způsoby. Takže třeba já jsem, když jsem se o tom bavil, myslím, že to byl minulý rok, tak někdo mi říkal, ale já se nechci nikoho doprošovat, nechci po druhé, po třetí psát, zvolte mě, dejte mi hlas. Ono to lze udělat i vtipným způsobem, jde to udělat nevtíravým, jde to vlastně trošku i zaonačit, takže třeba můžete napsat, podpořte náš projekt, nebo podpořte kvalitu jídla v našem regionu tím, že hlasujete pro náš projekt v rozjezdech. Jo? Je to úplně něco jiného, než kdybych jenom řekl, dejte nám hlas. Takže zkuste popřemýšlet, jak vlastně tu komunikaci vlastně napsat, jakým stylem i jakým tónem. Vy vlastně můžete i třeba ke konci, když se budete připomínat, tak to můžete napsat tak, že vlastně vůbec to nebude vypadat, že prosíte o nějaký hlas. Stačí opravdu napsat pro ty, co si toho ještě nevšimli, máte možnost nám dát hlas. Takže vůbec nebudete říkat, ještě nám prosím dejte hlas, nebo znovu se připomínáme. Opravdu, vždycky je to o tom, jak to napíšete. Proto bych třeba doporučil, zkuste si i dopředu napsat, jakým způsobem třeba pošlete mail, co napíšete na vaše sociální sítě, a zkuste si to klidně napsat do kalendáře, nebo si vytiskněte nějaký kalendář, abyste se na to podívali v rámci toho jednoho měsíce, kdy ti lidé mohou hlasovat. Pak vám to dá i smysl, pak se vám podaří i ty texty třeba vytvořit daleko lepší, protože vám budou navazovat, uvidíte je vlastně společně. Takže opravdu nepodceňujte to, nedělejte ty věci na poslední chvíli, že prostě si řeknete, jo, za dva dny je konec hlasování. A opravdu to nejlepší, co můžete udělat, je, že i třeba po skončení tady toho webináře si vezmete kalendář, dáte si měsíční kalendář a opravdu si naplánujete, co budete dělat. To znamená, zítra si nastavím e-mailový podpis, v pondělí nebo v úterý pošlu e-mailing mým zákazníkům a dáte si tam i dny, kdy budete na sociálních sítích vlastně žádat o hlas. Takže to je samozřejmě ta stránka copywriting a grafika. No a teďka, co nedělat? Samozřejmě nedělejte nic, co byste nechtěli, aby dělali i vaši konkurenti. Takže jak říká právo, nekalosoutěžní metody, to znamená nějaké lákání pod záminkou něčeho, zkrátka opravdu snažte se to dělat poctivě tak, jak se má dělat biznis. To, co určitě nedělejte, a já věřím, že tak, jak jsem se s vámi setkal, tak myslím si, že jste asi možná nejsilnější teďka nejlepší ročník vítězů, takže nepředpokládám, že by něco takového někdo dělal, ale jenom připomínám, určitě nespamujte, neposílejte nevyžádané obchodní sdělení, zkrátka neposílejte maily nikomu, kdo si ty maily nevyžádal. Něco jiného je, když třeba oslovíte pár svých dodavatelů opravdu třeba osobně, to znamená napíšete třeba e-mail někomu, s kým máte dobrý vztah. To je něco samozřejmě jiného, ale to, co určitě nedělejte, je, že prostě se někde seženete nějaké e-maily nebo přes někoho nebo někomu jinému a ten vás vlastně a pošlete to na ně. Stejně tak vlastně nedělejte nějakou agresivní kampaň, kde přímo budete žádat ty lidi, ať vám dají hlas. A to agresivní, to nemusí být jenom to, že třeba budete ty věci komunikovat strašně často, ale to může být i to, že vlastně budete třeba na sociálních sítích psát 10 vykřičníků po sobě,
nebo velkými písmeny, to znamená kapitálkami, že budete psát statusy. Ono, ti lidé jsou dneska relativně citliví, takže pokud si třeba nebudete vidět rady, tak určitě doporučuji radši třeba napsat Petře nebo mě nebo komukoliv a my vám určitě rádi poradíme. Je to o tom, že vlastně je to propagace jako každá jiná, tak jak se snažíte pro vaše produkty, tak teď se snažíte prodat celkově ten váš projekt. Určitě, co bych doporučil, a myslím si, že to nedělal skoro nikdo z předchozích výherců, zkuste se třeba pobavit s někým, třeba kdo má nějaký blog, nebo kdo na nějakém webu, kde se třeba kde někdo píše rozhovory. Zkuste si vy třeba domluvit nějaký rozhovor někde na nějakém jiném webu, než je ten váš. Protože takhle se vlastně ta informace o vás může dostat k daleko více čtenářům nebo potenciálním zájemcům, než kdybyste to publikovali jenom o sebe. Takže to, o čem jsem mluvil, když jsme se bavili na workshopech nebo na přednáškách, tak zkuste aplikovat i pro tu soutěž. Takže třeba já úplně tímto zakončím. Kdybych já náhodou někdy třeba vyhrál nějaké regionální kolo rozjezdu, tak určitě, co bych udělal, tak bych šel na server objevit.cz nebo mladýpodnikatel.cz, takové ty servery, které nejsou zas tak moc čtené do milionů čtenářů, ale mají svoji skupinu čtenářů. S nimi bych se zkusil domluvit, že jsem vyhrál rozjezdy, jestli by třeba se mnou nechtěli udělat rozhovor, že mám zajímavý produkt. Co bych udělal určitě, že bych oslovil své partnery, aby pro mě hlasovali. Co bych určitě udělal je, že bych se podíval na lidi, které obdivují nebo se kterými mám vztah, kteří třeba mají hodně příznivců na sociálních sítích. A řekl bych jim, jestli by náhodou nemohli třeba zmínit tu informaci, že třeba ten můj projekt je zajímavý a jestli by mi někdo nemohl dát hlas. Takže vlastně snažil bych se opravdu tu informaci dostat co nejvíce i přes ty moje kontakty a samozřejmě to, o čem jsem mluvil, to znamená, poslal bych e-maily, dal bych si to na web, dal bych si to možná i na vizitky, kdyby hodně chtěl. Takže říkám, využijte toho, co máte, zkuste popřemýšlet, zkuste vymyslet i třeba něco inovativního a přeju hodně štěstí všem, ať se vám podaří to rozšířit tu informaci co nejvíce. Tak já si teď na chviličku vezmu slovo a doplním pár informací právě k tomu, co říkal Filip, ohledně té komunikace na nejrůznějších portálech, v médiích a tak dále. Tak mě napadla taková věc, která se nám stávala loni, a bylo to vlastně o tom, že se nás často nás soutěžící v celostátním kole žádali, teď máme tady článek, dejte nás na váš Facebook, teď máme tady a tak dále, nebo nás poptávali, že je nekomunikujeme v té době v médiích a tak a podobně. Je pravda, že to neděláme, protože samozřejmě pokud bychom toto dělali, tak můžeme být velice lehce napadeni za to, že někoho upřednostňujeme, což nechceme, protože samozřejmě ne každý článek se v médiích uchytí, takže opravdu v této době do nějakého 36., kdy probíhá celostátní hlasování, tak vůbec jakoby se nesnažíme vás nějakým způsobem dostat do médií, nebudeme vás komunikovat na Facebooku, jediná možná výjimka bude ta, o tom stále přemýšlím, jestli to uděláme, uvidíme, jestli se k tomu dostaneme, ale že bychom vás odkomunikovali všechny postupně, tak abyste opravdu jednou všichni na našem Facebooku v průběhu hlasování byli, ale jakékoliv další propojení, jakákoliv komunikace článků, které třeba o vás v té době vyjdou a podobně, to prosím pro nás nechtějte. Opravdu toto dělat nebudeme a prostor pro to bude až třeba po ukončení hlasování, protože prostě nechceme zbytečně někomu nadržovat. Chceme, abyste měli opravdu ty podmínky stejné, proto vlastně i na webu, kde probíhá hlasování, tak vlastně, když tu stránku obnovíte, tak vždycky se soutěžící ukazují podle náhodného pořadí. Není tam to pořadí od jedničky do 25, vždycky uspořádáno prostě podle čísel, ale prostě náhodně se zobrazí tak, jak kdo si otevře v tu danou chvíli stránky. Je to také z tohoto důvodu, abychom zase neupřednostňovali někoho a nedávali ho neustále na první místo. Takže i proto se střídá, tak to třeba byl častý dotaz, který jsme dostávali loni. Přemýšlím, co ještě bylo časté. Teď si přesně neuvědomuji, ale podívám se, máme tady jeden dotaz, nebo dotaz, takový komentář od Zuzky z mojí dílny.
k tomu, že by měla zájem právě o grafické materiály a třeba i o cover foto na Facebook. A určitě to uděláme. Neříkám, že vám je pošleme dneska, že budeme potřebovat trochu času, ale myslím si, že během pondělka bychom vám mohli tyhle materiály rozeslat. Pravděpodobně uděláme jeden společný layout, který bude propagovat hlasování rozjezdu. Určitě nebudeme teda dělat individuální pro každého. To po nás prosím nechtějte, to už si potom nechte upravit sami. Jak říkal Filip, určitě můžete využít balíčku na easy tasku, to já doporučuji a určitě ho za to nebudu škrtit, že to tady odkomunikoval, protože si myslím, že to je dobrá věc a rozhodně se hodí lidí využít. Stejně tak, jak Filip zmiňoval, určitě neváhejte využít i nejrůznějších propagací, kampaní a podobně, protože jak se nám ukázalo v předešlých ročnících, tak to prostě stojí za to. A opravdu ti, kteří byli aktivní, samozřejmě tím férovým způsobem, tak se prostě dostali na ty první místa a já oceňuju to, když prostě byli i ochotní do toho investovat peníze, aby opravdu se vítězi stali. Prostě to je fair hra a pokud oni jsou ochotní něco obětovat a díky tomu získají zase něco víc, tak prostě v tom nevidím problém. Takže určitě do toho běžte a komunikujte. Teď koukám, že je další dotaz, hezký večer, banner na web, také uvítám. Lucie, první pomoc živě. Určitě, jak jsem říkala, připravíme různé verze, tak jako připravujeme na náš web různé formáty. Myslím, že potom uděláme ještě nějaký obecný formát, abyste si z toho případně mohli udělat formáty, které přímo potřebujete, protože zase opravdu, aby jsme dělali formáty pro všech 25 soutěžících, nejrůznějších stylů, tvarů a podobně, tak to úplně nezvládneme, ale uděláme takové univerzální, které budete moci široce využít. Takže to asi za mě. Já ještě přemýšlím, jestli něco k pravidlům. Tam asi pro vás není nic tak důležitého, zásadní věci tam jsou hlavně pro hlasující, protože každý má opravdu ze svého počítače může hlasovat pouze jednou. Musím říct, že tohle je všechno kontrolováno průběžně všechno sledujeme. Jo, a v souvislosti s tím jsem si vzpomněla, že míváme častý dotaz, jestli průběžně budeme uveřejňovat i stav hlasování, tak to neděláme. A nebudeme dělat. Protože prostě nechceme to hlasování jakýmkoliv způsobem ovlivňovat a toto za ovlivňování považujeme, protože jakmile bychom řekli, kdo si jak stojí a podobně, tak tam pak právě narůstá ten tlak a různé nekalé praktiky by se mohly, nechci samozřejmě nikoho nařknout, ale rozhodně samozřejmě ten tlak vede k tomu, že se může schýlit člověk k tomu, že rozesílá třeba spamy a chce prostě vyhrát čím dál tím víc. Takže to neděláme, hlas pořadí sdělíme až vlastně v den oficiálního vyhlášení vítězů celostátních a tím dnem bude 19. červenec. Tak Filip chtěl něco říct, byl tak? Ne. Takže to asi za mě, já koukám, že tady nám přibyly ještě nějaké dotazy, tak já na ně kouknu. Kolik prosím bylo potřeba minulý rok hlasů k prvnímu místu? Tak, a to jste mě teď dostali, to se nepamatuji. Vím, že celkem hlasů bylo téměř 11 tisíc a první mám pocit, že měl ke 3 tisícům, ale nepamatuji si to, ale musím říct, že to i by možná tato informace byla zavádějící, protože když jsem tak koukala dneska na stav hlasování, tak už jsme někde ke 2 tisícům, takže já si myslím, že letošní rok, protože rozjezdy opravdu každý rok nabývají na popularitě, což já jsem samozřejmě strašně ráda, takže věřím, že i letos trhneme tu hranici 11 tisíc hlasujících a pro toho vítěze bude potřeba těch hlasů daleko víc. A jak zmiňoval Filip, i z hlediska toho, že jste opravdu silní soupeři, tak věřím, že ten boj bude veliký a ty výsledky ve finále budou těsné. Takže tak je to s hlasy. A koukneme na další dotaz. Máme hodně přátel v zahraničí. Mohou pro nás hlasovat a budou nějaké průběžné výsledky. Tak jak jsem říkala, průběžné výsledky nebudou. Ze zahraničí mohou hlasovat, ale musím říct, že ještě budu muset ověřit, nějaká místa jsou zakázána. Já mám pocit, že už jsme to dělali loni, protože tam samozřejmě došlo k nějakému navýšení, což úplně nebylo relevantní. Takže myslím si, že téměř z každého místa mohou, pokud je to někde hodně daleko, tak může se stát, že se hlasování nedostanou. I když nepředpokládám, myslím si, že s tím by neměl být velký problém. Tak,
Ještě nějaké dotazy, Filipe, nebo doplnění? Vidím, že se usmíváš, nemáš. Já jsem zrovna přemýšlel, jako jaký státy budou. No, tak jsou některé státy, které samozřejmě jsou mezi těmi, na které samozřejmě se dává větší pozornost, protože jakmile ty přístupy z těchto zemí se zvyšují na webech obecně, tak dochází někdy k zablokování tohoto přístupu. Zatím jsme nemuseli k něčemu takovému se úplně tak přistupovat. Já marně si vzpomínám, jedna země to byla, teď si nemůžu vzpomenout jaká, ale bylo to hodně vzdálené, takže doufám, že přátelé nejsou zrovna odtamtud. Tak, máme ještě nějaké otázky? Nemáme. Můžete se ještě ptát, ještě máte samozřejmě příležitost. Filipe, nějaké doplnění? Já bych jenom možná k tomu vlastně, co říkala Petra, že těm banérům různým, ono určitě to není ani v silách jako nikoho udělat speciální, každopádně předpokládám, že to bude podobně, jak se to dělalo, to znamená takhle ty naprosto standardní velikosti, jak jsou při Google AdWords, to znamená, že tam samozřejmě si to můžete trošku zvětšit, zmenšit, ale víceméně to jsou jeden čtvercový, jeden obdélníkový, vysoký, nízký, takže to se vleze na jakékoliv webové stránky a stejně pak vlastně se to dá i použít právě do třeba do e-mailového podpisu. Nezapomeňte, jak jsme se bavili o těch kontaktních místech, jo, že to může být i taková věc, jako je třeba pokud pojedete někam na dovolenou, tak to můžete mít i jako třeba out of office reply, takže opravdu těch míst, i těch lehce netradičních může být více. To, co je ale důležité, je opravdu, aby nedocházelo k tomu, že třeba přijde hodně hlasů z jedné IP adresy nebo nějaký opakovaný, protože tam to nejde ani o to jenom, že třeba bychom vám my nebo tým rozjezdu nevěřili, ale jde o to, že vlastně i z hlediska nějaké bezpečnosti vlastně systémy dneska už jsou opravdu přichystány tak, aby právě zamezili nějakým velkým opakovaným přístupům, takže to nejde jenom o nějaké hlasování, ale spíš i celkově o to, aby vlastně to hlasování vlastně nemělo žádné problémy obecně. Tak já k tomu to ještě doplním, protože samozřejmě je nám známo, že v některých velkých firmách ty IP adresy jsou pro mnoho lidí stejné. Takže i tady samozřejmě dochází k nějakému zvýšenému nebo zvýšené kontrole, ale rozhodně to není tak, že bychom toto totálně omezili, že bychom nedovolili hlasovat z jedné firmy, prostě více lidem. A to neděláme, ale rozhodně máme nejrůznější systémy, které ty hlasy kontrolují průběžně, zjišťují prostě, které ty adresy jsou relevantní, které ne a tak dále. Takže nebojte se toho, že vás zablokujeme, pokud jste z nějaké velké firmy a tam přemluvíte spoustu lidí, aby pro vás hlasovali, to určitě ne. Ale jak tady zmiňujeme, opravdu k té kontrole dochází, proto vlastně i to vyhlašování výsledků je až toho 19., protože chceme zaručit naprostou korektnost celkového hlasování. A já tady vidím doplnění k tomu dotazu, že byla myšlena Slovenská republika. Samozřejmě tak ze Slovenska hlasovat můžou, tam problém není, ty blokovat rozhodně nebudeme. No. Takže kamarádi můžou hlasovat vehementně. Já se si teď chtěl dát legraci, ale zůstanu korektní. A tak já myslím, že tento webinář je tak trochu odlehčený, takže klidně můžeš i nějakou tu legraci, pokud nemáme nějaké další otázky. Já bych byla velice ráda, pokud nám ty dotazy ještě budete pokládat, protože doufám, že tím eliminujeme ty dotazy následné, protože musím říct, že někdy na podpoře, kde jsem, je to někdy velice náročné, takže se raději ptejte teď, já vám ráda zodpovím všechno, protože průběžně samozřejmě řeším i všechny výhry a všechno okolo rozjezdu ostatní. Takže pokud můžeme teď odpovědět na všechno, co vás tíží, trápí, co vás zajímá, tak klidně se ptejte. My ještě chvilku asi počkáme s Filipem. Jinak samozřejmě, jak Filip zmiňoval, v průběhu, pokud budete s čímkoliv potřebovat poradit, teď koukám, že tam přibylo jen do nás. Tak teď úplně nevím, jak to bylo míněno, s tou legrací nebo... A doufám, že tady nějak vás neodsečujeme ničím špatným. Doufám, že opravdu s tou legrací máme i do vás. My se taky rádi smějeme a rádi, když je veselo. Takže jen do nás taky s humorem. Ale já jsem hlavně, teď nevím, co jsem chtěla říct, to je výborný. No, tak
Teď mě tady Michal mě tady rozhodil a já nevím, co jsem chtěla doplnit ohledně hlasování. Jo, už vím, pardon. Chtěla jsem ještě dodat to, že samozřejmě v průběhu celého toho hlasování můžete psát jak mě, tak samozřejmě Filipovi. Nepište asi dalším kolegyním, protože opravdu kontrolu nad hlasováním primárně mám já. Dostanu se vlastně ke všem medailům, ke všemu, takže i kdybyste chtěli třeba změnit cokoliv v medailonku, ať jsou to fotografie, ať jsou to nějaké texty, tak se obracejte na mě, jen vás prosím, obracejte se komplexně. To znamená, že mi prostě ten svůj požadavek napíšete najednou, že mi nebudete posílat jeden den jednu fotku, druhý den jinou fotku a třetí den třeba změnu textu. To prosím ne, protože ten zásah zase není tak jednoduchý. Samozřejmě jde to, ale není to úplně jednoduché, takže prosím, pokud chcete jakékoliv změny, tak mi je pošlete, já je tam samozřejmě dám, nebo přidat i ty fotky, také je ta možnost i v průběhu. Takže obracejte na mě ideálně na adresu petra@rozjezdyroku.cz a já se vždycky snažím obratem na tady to reagovat. Už jsme dokonce měli asi 3 změny u medailonku nebo změny. Bylo to jenom doplnění fotek a výměna profilových fotek a udělali jsme obratem. Takže klidně s tímto se obracejte na mě, co se týče jakéhokoliv poradenství ohledně komunikace, hlasování a tak, tak možná primárně asi na Filipa, ale prosím si to, když tak přidáme. Rozhodně se prosím s tímto neobracejte na Markétu, protože Markéta řeší u nás jiné věci a zase stejně to dopadne tak, že ve finále ona přeposílá dotazy ke mně a trošičku pak tam ztrácíme tu přímou vazbu a ten přímý kontakt, takže klidně opravdu obracejte se přímo na mě ohledně hlasování. Tak, teď ještě tady nám přišel dotaz. Ještě by mě zajímalo, kdy dojde k převodu telefonního čísla a zbylých cen. Jak jsem říkala, opravdu na tom pracuji vehementně. Dneska jsem dala asi 30 z vás, já myslím, už jsem rozdělila kolegyní, protože každý vlastně ten případ řešíme individuálně, protože jedná se o nastavení tarifů a slev na čísla našich zákazníků. Tam je to jednodušší, to jsem dneska všechno předala kolegyni, takže doufám, že by mělo dojít k aktivaci během zítřka nebo nejpozději v pondělí. Samozřejmě, pokud tam jsou nějaké aktivace, kde se mění i fyzická osoba na podnikatele a tak dále, tak to může trvat trošičku díl, ale rozhodně by to mělo být už řádu pár dní. Tam, kde jsou převody od konkurence, tak zase jsem předala jiné kolegyni, ta vás bude kontaktovat, protože tam ten proces je trošičku složitější, ale už je to všechno připravené, protože já jsem musela opravdu prokontrolovat všechny vámi zadané údaje a tak dále a všechno jim to předat v nějaké formě, aby oni to mohli zprocesovat jednodušeji. A třetí varianta je aktivace nových SIM karet, to už také je vlastně předáno. Takže já doufám, že nejpozději v průběhu příštího týdne všichni, kteří se vyplnili ty formuláře, tak byste měli buď být minimálně kontaktováni, nebo už obdržet smlouvy vlastně do ruky k podpisu. To je tohle, ještě přemýšlím. Měla jsem nějaké dotazy, doufám, že na všechny jsem odpověděla, týkající se právě převodu tarifů. Byly tam, zmíním, nevím teda, jestli nás dotyční poslouchají, ale byly tam i některé vyvázání vlastně z velkých smluv našich zákazníků. U tohoto případu bych chtěla akorát upozornit na to, že toto samozřejmě je možné, ale následně po tom roce není možné se tu smlouvu vrátit. Takže je na vás se rozhodnout, jestli toto chcete nebo ne. Takže zase vás prosím, když tak o informaci, jestli chcete i přesto z té smlouvy vyvázat a vlastně na to vaše číslo nastavit ten tarif, který dostáváte od nás zdarma, protože po tom roce prostě už se nebudete moci pod tu velkou smlouvu vrátit. Takže to je asi jediná důležitá informace, která mě teď k tomuto napadá. A máme další otázku. Nic musím běžet, mějte se krásně, ať se daří. No my taky asi za chviličku budeme muset běžet, takže zdravíme určitě. Vy se taky mějte krásně, ať se taky daří vám všem. Ať se určitě všem daří v hlasování, jsme sami zvědaví, vlastně budeme spolu s celým týmem volit ještě druhou cenu, takže uvidíme, jak se vám bude dařit. Určitě vás budeme všechny sledovat a v průběhu budeme taky volit toho nejlepšího, který se bude zdát nám, zase nejlepší z vás všech. A hodně štěstí, ať se daří, obracejte se na nás, soutěžte, snažte se a uvidíme, kdo nakonec ve finále vyhraje. Filipe, máš ještě něco? Určitě mám. Já jsem si tady stihl udělat takovou virtuální selfie s Petrou na počítači, takže jsem rád. Každopádně
Dvě věci jenom, tři. Jedna věc je, spousta z vás, když jsme se bavili na workshopu, říkala, tady máme rozdělané webovky, nebo chceme upravit, chceme tady to dodělat. Doporučuju, zkuste si na to vyhradit jeden den, klidně třeba o víkendu, dějte si pracovní neděli, vemte si k tomu nějakého pomocníka, neodkládejte ty věci, opravdu čím dřív to uděláte, tím dřív ty webovky pro vás budou pracovat. To znamená, že když to uděláte teď, tak pro vás budou pracovat i ten měsíc, kdy se bude hlasovat, to je jedna věc. Další věc, lidi mají rádi příběhy, bavili jsme se o tom, takže pracujte s tím, proč jste vůbec začali, dejte lidem těm příběh, i těm, kteří vás znají, to znamená na sociálních sítích, publikujte novinky, tak jako řekl bych i často blbosti, tak jak já jsem si tady teďka udělal selfie, tak třeba ta selfie, kterou jsem si udělal na rozjezdech, tuším, že to bylo v Českých Budějovicích, tak to je asi nejoblíbenější fotka, kterou mám vůbec na Twitteru za celou dobu 1600 tweetů. Takže opravdu pracujte s tím, nebojte se, udělat si ze sebe i trošku srandu, vyfoťte se s diplomem, zkrátka ten život, to podnikání není úplně jako vždycky 100% vážný, takže opravdu pracujte s tím, co je zábavný v tom životě. A poslední věc, držím palce, já vás taky sleduju, možná ještě víc než Petra, když to asi ne, ale taky sleduju vás, jsem strašně zvědavý, jak se budete posunovat od toho, co jsem vás viděl, co jsem se s vámi bavil. A strašně se těším na všechny z vás u vyhlášení a strašně jsem zvědavý na to, kdo nakonec získá nejvíc hlasů. Nezapomeňte na to, že i to je marketing, takže to nemusí být jenom to, že vlastně ten opravdu nejlepší vyhraje. Vyhraje ten nejlepší a ten, kdo se bude tak propagovat, že získá nejvíc hlasů. Takže určitě přeju hodně štěstí a hezký zbytek večera. Tak já děkuji a možná jenom dodám, jo, je to tak, já si myslím, že opravdu ty emoce prostě ve finále vyhrávají. A ať si říká, kdo chce, co chce, tak prostě o tom to je. Samozřejmě všechno musí mít nějakou formu, musí to mít smysl, ale prostě ty emoce jsou to, co vlastně ve finále převáží. Musím říct, že nebo mám takový pocit, že to je vlastně to, co i rozjezdům ve finále přidává body. Mě se kolikrát lidi ptají, proč vlastně kolikrát tak šaškujeme na rozjezdech, nebo proč kolikrát děláme prostě tam právě ty selfie a různé fotky, ale prostě to k tomu patří. Pokud tvrdě pracujete, pokud jdete za nějakým cílem, které chcete dosáhnout, tak prostě musí tam být i ten balanc, to vyvážení, musí tam být i to odlehčení. Takže běžte do toho s humorem, ať se daří a hodně štěstí a uvidíme, kdo teda bude 19. tím vítězem. Ještě jenom dodám k tomu 19. Určitě vám všem budeme posílat i pozvánky na vlastně na to celostátní slavnostní vyhlášení, které se teda odehraje samozřejmě v Praze, ale připravíme k tomu pro vás ještě nějaký zajímavý program, takže věřím, že ta cesta do Prahy i pro ty, kteří jsou ze vzdálenějších míst, bude stát za to. Takže se těšte, my se také těšíme, mějte se krásně. Ještě jednou děkuji Filipovi a všem přeju pěkný večer. Na shledanou.